Tak vás vítám v hradním sklepení. Vstupujeme do otevřeného prvního patra hradního sklepení. Po levé straně máme malý salónek, kterému nazýváme mučírna, protože dříve zde byla mučírna. Jsou tu ještě nějaké nástroje. Ano, takže budeme pokračovat dál. Hlavní místnost tohoto sklepa je takzvaná vinárna s barem. Ano, všecko je to vlastně první patro podzemí našeho hradu. Když se podíváme, tak zde máme dveře do dalšího, druhého a třetího patra, ale to je bohužel nepřístupné. Po sezení tady se budou za 14 dní pořádat už chlastačky, pijačky. A zde se vlastně nacházíme v druhé místnosti, takzvané za barem. Je tu i možnost tančení. No a pro takový unavený pány při tanci, aby si mohli odložit pivo, tak máme zde takovéto stoly nadělané. A nyní se dostáváme do místnosti, kde bude tamhle v tom stínu, v tom rohu, tam bude discjokej. Ano, tady na této konstrukci dřevěné budou všelijaké ty světýlka a tak dále. A tady bude hlavní taneční parket. No a teď se dostaneme do poslední místnosti, kde bude takzvaná vinárna. Je to ještě původní kámen, jak to tady vytesali kdysi v 16. století. Akorát tu nehezkou betonovou zeď jsme museli obložit dřevem. No a máme tu i takzvanou hladomornu. Je asi 8,5 metru hluboká. No a tady vlastně druhými schody, dřevěnými, se dostaneme druhým východem z tohoto podzemí ven. Tak se popatrujte a doufám, že brzy nás navštívíte.